Vážení, dneska se podíváme na historii naší planety. Co se dělo před miliardami let? A kdo se na této planetě vyskytoval? Dinosauři! Máme tady dinosaury. A oni jsou praví. Oni jsou zmražený z těch hodně let zpátky dozadu a teď je máme tady. Ty miliardy let, to prostě tady, ono se to zachovalo a teď on to prodávají. V pepku. Jo. Dneska si vytáhnem dinosaury. Ne, nevytáhnem. Ne? Ne, budem to, že jo. Archeologovat. Cože budeme? Archeologovat. Dneska budeme archeologovat dinosaury. Jak se tomu říká? Je to slovo? Nevíme. Je. Je, je. Hele, my nejsme žádný archeologové, my jsme jenom archeologovači. To jsem řekl dobře, podle mě. Podle tebe, no. Já hodně doufám, že vytáhneme Tyrannosaura Rexe. Já teda doufám, že vytáhneme Triceratopse. Jo, a ten by se mi taky líbil. Triceratopse jsem myslela. To byl můj oblíbený, Triceratops. Ty neznáš Triceratopse? Triceratops to je. Triceratops. No. No. No, ty jsi řekla jinak. No já vím, taky jsem to opravila. Ne, já jsem tě opravil. Ne. Jo, to je. Víš co, máme tady dinosaury na stole, jsem trochu nervózní. No protože nemůžeš po mě chtít nějaký, jakoby, jak se říká, litry, no víš co. Ty archeologický názvy. No jasně, no, jasně, já jsem chtěl říct, jakoby litry, no. To je tebe archeologické. Máme tady na to kladivo. Máme i takovou, jakoby, brašnu. Ne, brašnu nemáme. Jak blbcové bez brašny. A tak my jí máme jako tady doma, co jo, si nemyslete. To jo, jakoby tamhle no. Jo, tam, jakoby, to ale fakt je. Je tam, je, ale jo. Teď to jo, to je brašna. No, no to je dobrá, ale tady není. Nevím. Archeologická. Archeologická, to asi nějaký archeolog tady nechal. A to my jsme. Takže my jsme. No jasně. My jsme, dobrý. A to jsou důkazy zase, to neuvěřitelné. Ne, dobrý den, já jsem archeolog. Každý a co seš ty? Já jsem archeolog. Taky? To jsme dva. Každý video tady prostě jsou jenom důkazy. My prostě sekáme důkaz za důkazem. Důkaz prostě vždycky přijde. A vy vždycky říkáte, že lžeme, ale tady jsou ty důkazy. Důkaz přináší pravdu. To je fakt. Můžeme se to už odevřít? Arche. Jak ještě budeme mít hovrat. Počkej, tak pojď první. Naš archeologický ten rozehřejvač. Arche, olok. Můžeme na to. Dobře, já jsem Kuba, jsem rozehřátej. Já taky. What? Teď to je úplně archeologický nebe. No ale tady se archeolog vyřádí úplně. Hej, ale pozor, že tady máme ten štěteček. No to je jasný, to potřebujem. To je precizní práce. Ono to barví, o hodně. Počkej, ale to takhle měly ty kameny z před miliardami. To je fakt, ty vlastně, už teď je tady úplně nasráno. Jako fakt už je ze mě. No dobrý to je. Dinosauři! No, a máš to jako zmrzku. Co? To počkej, já to zkusím. Přece jenom každý archeolog má své taktiky. Fakt, že máme své taktiky. Já mám takovou svoji a ty máš zase jinou. A hej, mám to! Ty vole, a ty jsi úplně podvěd, jako. Ne, tak já jsem jenom silný archeolog. Jako archeologové to mají fakt těžký a to oni ještě takhle, jako oni nesedí v obýváku. Ne, to asi ne, že jo. Oni to dělají fakt jako v terénu. Třeba v Antarktidě. Ne. Na Antarktidě. No, tam to třeba dělají. Tam ne, tam spíš tam v Africe. V Africe to taky dělají, no. To dělají všude. To dělají takhle. Tak jako hodně cestujou. To se mi připomíná trošku žulu. A jakoby, proto mě to asi tak baví. Hej, ale je zajímavý, že na to, jak jakoby je to hustý, tak je to fakt levný. Jo, to jo. Už nevím, kolik to stálo, ale že 160. To podle mě stálo víc, teda. Ne, stálo to 160. Stálo 300. Ne, 160, pamatuju. 160 korun. 159 tak to stálo. Jsem kalkulačka. O! I pokud, ne. 3 plus 3. 6. Dobrý, druhý. Ale druhý pokus, taky pokus. Hej, ale tak ten blbej Tyrannosaurus už je zablenej až moc. Což chápu, asi nechtěla by utek. To dává smysl. Tak on utíká jako. Utíká jakoby občas. Ty skrančí super zasereš, Daní. No. Všichni osraná? Jsi nějak... Zvládla z... Byla trošku jak T-Rex. A pozor, T-Rex už se ukazuje. I v nás prostě. Já už tady mám, už vidím. Počkej, ale to je fakt pravý. To je fakt von. Tam, že nám nesní kočku. Což je ale možný. Hele, tohle hlavičku. Už takhle křičí na mě. Hele. No. Hopno.
Dinosaur. Dinosaur Tyrannosaurus Rex. A jo, ten je dobrý. Za 180 korun, tak to se vyplatil. Ani ne, máme ho chycený. Máme, teď už nám nemůže utíct, protože je v ampulce. Ne, tak počkej, když takhle zlobíš třeba vás. Ty vole, koukej. Máš ho, máš ho, co to je? To je spermie. To je dinosauří spermie. Já mám taky. Jako fakt? Jo. A to je zub. To je dinosauří zub. To je zub jejich. A ty máš co? To je taky zub, aha, už to chápu, to je zub takhle. My jsme našli dinosauří zuby. Vybila se nám kamera. Vybila se kamera, ale jsme zpátky. Jo. Jsme zpátky a máme čistý ruce. Máme čistý, což asi nebude trvat dlouho. No jasně. Jakoby. Ale teď jsou čistý. Ale zaserem se pořádně. Zaserem, ale já jsem připravený zaserem znova. Zaserem se. Jo, můžeme se klidně posrat ty ruce. Jakoby. Fakt? No tak, ale to asi až zase off jako kamera. Off kamera, jak se říká. Ale koukej, udělám něco hrozně hnusného, ale... Ne, Dani. Já prostě musela. Prostě já jsem chtěla být na chvíli dinosaurus se zubem. Teď už jenom holka se zasranou držkou. Ono to docela dobře jako chutná. Já to nebudu chutnat. Ochutnej. Ten kámen ale, musíš kámen. Ne, já to nebudu, ty kecáš. Ne, nekecám, o to chutná. Ne, ale já to nechci. Nechutná dobře. Ne! Prank! Počkej, ale oni vůbec nevidí, co jsi zač. You're a cat mom. Já jsem jenom blb, co tady žere kamení. Cat mom. Ne, já jsem taky trochu cat mom. Což je hodně hezká skleníčka, kterou si můžete koupit na Dencha Crafts. Jo. Dencha Crafts. CZ. V popisku. Normálně nakupujte to... Nakupujte skleníčky. Na podzim se to hodí. Na podzim se to hodí hodně. A říkal jsem si třeba, co by se hodilo na jaro, taky tohle. Já jsme v tom minulém videu v Primarku říkali, že prostě ty barvy, jaký jsou, tak tady na tom jsou prostě. Ale koukujte se na to minulý video. Máme novou taktiku, protože jsme zjistili, že to trochu dělá jakoby hovna. Nebo jakoby svinčík, jak se říká. Svinčík? Budeš takhle jakoby pro ty... Němí to budeš překládat, jo? No pro Němce bys to mohla překládat. Okay. Tak jo, pro Němce. Denča vám to přiloží pro Němce a já vám to řeknu. Ich will translate for Deutsch. Já natürlich. So, takže dobré. Takže... Jelikož jsme zjistili, že to dělá velký bordel. Because we're forgotten that it is very švinčík. Tak to teďka zkusíme, takže to nedostaneme z toho alobalu, ale rozbijeme to přímo v tom, takže to vlastně zůstane. Ty to už nepamatuju. Dělej! So we will, you know, break it and take it. Oh, yes. So no svinčík. Takže jdeme to rozbít rovnou v tom alobalu. We're gonna go. Němci nemáte zač. Tahle taktika se nepovedla, už teď se to jakoby rozbilo. Decent tactic did not work. Okej. Okay. Ok. Jdeme na to. Tak já chci lidem ukázat, že fakt umí německy. Jo, umíš Dani, fakt byste Dančí, že umí německy. Já myslím, že lidem přijde zábavnější to, jak mluvím, než to, jak tady děláš tady. Ten jo, tak to si teda nemyslím. Napište do komentářů, koho baví archeologie. Aspoň jeden člověk. Kačko, pojď, napiš to, prosím. Kluk, já jsem v tom hrozně talentovaný. Kluk, já už prostě tam jsem. Já už vidím hlavu. A to já už poznám, to je triceratops. Triceraptos. Triceraptos, to tam rozhodně není. Je. Ne. Je to triceraptos. Ne, je to triceraptos. No tam to, co jsem říkal předtím, už se nepamatuju. Tak hele, tak když se dáme závod, první to se dostane k tomu dinosaurovi. Jako fakt, když už máš odhalenýho. Tak já rozbiju to tvoje. Tak ty dobij tohle. Tak počkej, a kdo to prohraje, tak co? Úkol. Tak musíš teď všechno uklidit. No to nechci. Já taky ne. Tak jo. 3, 2. Mám to. Do píč. Jako fakt. Ne, hej, tak to ruším. Ne, já to nemůžeš toho, rušit. Já toho nechci uklízet. To hazila i na zem. Ještě tam máš ten... Ticho v soudní síni. Ty bys byl dobrý soudce. Jdeme. Možná by ses na to dráhu youtubera měla vysrat a být prostě soudce. Jdeme na soudění. Jdeme na... A nebo možná zůstat youtuber. No. No. Dobře. No. Přestaň. No. Máme 3 dinosaury v baňce. No. No. A máme dobrý den. Já jako jestli to stalo fakt 150 korun. 160. Dobře. 159. No jasně. Abych byla přesná. Tak ale to se vyplatilo, máš za to 3 dinosaury. A ještě tam máš ty 3 zuby. A 3 zubiska. To s tím dlouhým krkem je bíložravý. A jak se jmenuje? Brontosaurus. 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 Jo. Brontosaurus. Brontosaurus. Takže tak. Brontosaurus jde po ulici a přijde triceraptos a řekne, co děláš? A Brontosaurus řekne, jim zelený, protože je bíložravej. Já jsem Brontosaurus a jsem bíložravej. Jdu byliny a taky listy. Mám rád kytky, nemám rád maso, jim ryby.
Ale jenom na Vánoce. Já jsem brontosaurus a jsem pilustravej. A prostě jsem fakt cool. A chceš být taky hustej? Ne, jas maso. Buď jako brontosaurus. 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 Napiš do komentáře, kdo měl lepší písničku. Ten, kdo vyhraje, tak se tomu druhému může vysmát do ksichtu. A uvidíme se příště. Ahoj! Ahoj! Dej to like! Prosím.